Náměstí barikád na pražském Žižkově prošlo kompletní rekonstrukcí. Ta vyšla třetí městskou část na 12 milionů korun a díky ní se místní obyvatelé dočkali i několika změn. My jsme se vlastně snažili navrátit k historické podobě náměstí, které bylo hodně bohaté na květinovou výzdobu, volné travnaté plochy a velký počet laviček na sezení. Myslím si, že hodně pomůže tady tomu prostoru, že tady přibylo pítko, kde se můžou občerstvit občané v rámci teplých letních večerů i dnů. A hlavní, co jako bohužel teda trochu zdrželo tu rekonstrukci, nicméně myslím, že ten přínos je mnohem větší než to zdržení, je, že tady přibylo dětské hřiště malé, které vlastně se přidávalo na požadavek právě kolem bydlících maminek. Slavnostního otevření náměstí se ujal nový starosta Prahy 3 Jiří Ptáček a chválou na adresu těch, kteří se zasloužili o realizaci rekonstrukce, rozhodně nešetřil. Nemůžeme zastírat, že to není tak zásluha moje, když jsem týden ve funkci, ale těch, kteří na té radnici tu roli zastávali přede mnou. Já mám z každého toho náměstí velkou radost, že se otevřel a jsem rád, že se nastartoval ten trend rekonstrukcí náměstí, především takhle v té části. Po Komenského náměstí je náměstí barikád druhým prostranstvím, které bylo letos zrekonstruované. Pokud počasí dovolí, dočkají se obyvatele Prahy 3 letos ještě jednoho. Plánováno je do konce roku ještě to třetí Kostnické náměstí, že by se mělo dokončit. Do budoucna plánuje radnice Prahy 3 zrekonstruovat také Žižkovo náměstí. V současné době se pracuje na studiích možné revitalizace. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.